Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je nově zvolený poslanec do poslanecké sněmovny za SPD, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Vzhledem k tomu, že máte plno práce, teďka před 8. listopadu začíná sněmovna, tak tento pořad nevysíláme tady ze studia, ale po Skypeu, tak jenom pro vás, vážení přátelé, že pan Jaroslav Bašta nesedí vedle mě dneska, ale je to jenom po Skypeu. Tak, první řadě, co by mě zajímalo, zúčastňujete se také nějakého jednání teďka té vznikající vládě a koalic a hlavně se bude v 8. v podstatě hlasovat o umístění a rozmístění poslanců do sněmovny, do výboru a tak dále. Zúčastňujete se toho, anebo to jde mimo vás zatím? Jde to mimo mě, protože ten vyjednávací tým je dan, je to předseda Tomio Okamura a místopředseda Radim Fiala, což je logické, protože tam je ta kontinuita s tou předchozí sněmovnou. Jasně, ale jak máte aspoň informace, jak ta jednání probíhají, zatímco probleskou v mainstreamu, tak tato nová skvadra, já jim říkám skvadra, která se dostala teda k moci, tak ta má o demokracii velmi, velmi podivné představy, protože i za minulého vedení státu a tehdejší koalice ANO, ČSSD a za tiché podpory KSČM, tak přece jenom ctili ty demokratické principy a opozice se dostávala, teda poslanci z opozice se dostávali nejen na místo předsednické místo ve sněmovně jako místopředseda sněmovny, ale dostávali se i do předsedů a místopředsedů výborů. No. Vypadá to, že bude tato nová elita se chovat demokraticky, nebo to vypadá, že totálně chtějí 20 poslanců odstřihnout? No, oni se budou snažit odstřihnout kdekoho, celou opozici, když možná ANO budou trochu víc šanovat než nás. Ale oni se celé 4 roky nazývali demokratickou opozicí. V okamžiku, kdy se dostávají k moci, tak je úplně jasné, že demokrati nebyli, nejsou a nebudou. Jsou prostě jako jsou opojeni tím svým vítězstvím a snaží se chovat tak, aby opozici, pokud možno, tentokrát zašlapali co nejniž. Je to velmi nerozumný způsob počínání, protože tím nastavují pravidla pro další volby, které mohou dopadnout úplně jinak. No, uvidíme, jste přesvědčen, pane... A já se pak těším na ten jejich obrovský řev, až se k něm budeme chovat stejně. Já jsem se chtěl jenom zeptat, co říkáte na to, že oni 4 roky vyčítali a pokřikovali, a to od budoucího premiéra Petra Fialy počínaje přes Piráty a hlavně paní Pekarová byla slyšet, jak Babiš rozhazuje, jak neumí hospodařit a já nevím, co ještě. No a co říkáte na to, že najednou budeme mít o 3 ministerstva víc, než měl Babiš? Ale no tak to se dalo čekat, že jo, když je tam 5 stran, z nich tedy jedna je velká a ty ostatní jsou malí, tak ty počty, aby bylo ten běžný, aby ta vláda měla teda 15 členů, což byl takový v posledních letech úzus, no, tak to je málo. To je na takhle velkou koalici málo, takže oni samozřejmě musí některá ministerstva nebo ministerské posty přidat. A je to, jako trochu mi to připomíná
například Piráti se svými 4 poslanci, kteří budou mít 3 ministry, tak to už vypadá na zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Já jsem si až do té doby myslel, že ty zelené před lety nikdo, což bylo 6, tuším. Ano, 6 poslanců, 4 ministerstva. 10, kdy měli 6 poslanců a 2 ministry, takže nikdo nepřekoná, ale jak je vidět, tak jako stačí málo a možná budou mít Piráti víc ministrů než poslanců. No tak samozřejmě, protože co říkáte na to, vy jste byl diplomat, velvyslancem jste byl v Moskvě i v Kyjevě, takže máte se zahraniční politikou velké zkušenosti. Co říkáte na to, že a dlouholeté zkušenosti, že ministrem zahraničí by měl být Pirát Lipavský, který za prvé vůbec nebyl zvolen a za druhé on má jenom nějaký bakalářský studium, což mám takový dojem, že to je 2letý, tak takový člověk nám bude dělat ministra zahraničí. Jak na to se díváte na tohle ten post ministra zahraničí? No tak tam je to úplně jasné, že jo. Jsme kolonie a kolonie své vlastní ministerstvo zahraničí nepotřebuje. A tam si ještě všimněte jedné věci, že oni nám vytvořili dalšího ministra pro vztahy s Evropskou unií. Takže náhle, jako zatímco předtím to dělalo ministerstvo zahraničních věcí, tak najednou se prostě dovídáme, že jsme součástí Evropské unie, takže to nebude spravovat ministerstvo zahraničních věcí, ale minister pro evropské záležitosti, který nejspíš bude sedět na úřadu vlády nebo tam někde, kde se připravuje naše předsednictví Evropské unie v příštím roce. A takže jako ta volba, jako pokud chtěli to ministerstvo marginalizovat a vlastně ho de facto, nikoli de jure, ale skutečně de facto zrušit, no tak si nemohli vybrat nikoho lepšího než pana Lipavského. Tak to jste řekl moc hezky. Notabene jste mi připomněl, příští rok budeme mít půlroční předsednictví Evropské unie. Už jsme to tady jednou zažili, to byla Topolánkova vláda. Ano. A já, abych se, a teďka nechci být uštěpačný, ale zatím, jak se projevoval poslední 4 roky ve sněmovně pan budoucí premiér, tak my jsme tomu na vesnici říkali, že to byl takový nemrcouch. To znamená nemastný, neslaný človíček, který jenom opakoval naučený fráze a klíše. Umíte si představit, jak asi bude vypadat vedení Evropské unie pod premiérem Petrem Fialou? Já, abych se přiznal, si to představit nedovedu. No, zejména pak budou-li mít podobné problémy, jako měla Topolánkova vláda, která tenkrát do toho šla, protože ta zahájila plynovou krizi na Ukrajině, která, protože od 1. ledna jako začalo naše předsednictví a tuším, že od 9. začala plynová krize. A je třeba říct ke cti tehdejšího premiéra a jeho vlády, že to opravdu zvládli. Ale takže od této vlády zvládání nějakých problémů nečekám. Když budou mít štěstí, tak vystačí s těmi naučenými frázemi, které mají teď. Když ho mít nebudou, no tak dopadnou podobně, jako dopadl tenkrát Mirek Topolánek, protože prostě v polovičce předsednictví došlo k pádu vlády a jenom zásahem tenkrát ústavního soudu nebyly předčasné volby v roce 2009, ale až v roce 2010. Ano, tenkrát už to bylo,
A jestli se nemýlím, už tehdy předsedal pan Rychetský ústavnímu soudu. Tam by ty předčasné volby asi s přehledem vyhrál Paroubek se sociální demokracií, tak bylo třeba ty volby o rok odložit. Což se povedlo, mezi tím vznikla TOP 09 a objevily se Věci veřejné a všechno dopadlo úplně jinak. Ale nakonec taky katastrofálně. Mm-hmm. Že taky tenkrát byla. A já se vracím zpátky k té minulosti, protože ta minulost ukazuje u nás, že se může opakovat. A tenkrát to bylo tak, že ta koalice, která přišla, tak měla dokonce 118 mandátů. Byly jenom dva mandáty pod ústavní většinu. Tenkrát volby, podobně jako vlastně teď, vyhrála sociální demokracie s premiérem Paroubkem, ale neměli dost hlasů na sestavení vlády, protože ty tři strany, to znamená ODS, TOP 09 a Věci veřejné, měli, jak už jsem říkal, těch 118 mandátů. Lidovci tam byli taky, ano. Pane Bašto, vy jste pamětníkem, vy jste byl ve vládě Miloše Zemana, ministrem bez portfeje, pak jste byl, mám takový dojem, že jste šéfoval tajným službám, než jste šel do diplomacie, takže máte veliké zkušenosti. Já se domnívám, že se nebudu mýlit, ale radši se zeptám vás, jako zkušeného člověka a politika. Co jsme měli vládu v čele s ODS, tak ani jednou, pokud se nemýlím, nevydržela celé volební období. Je to tak, anebo tam některou vládu vydržela? Vynechal jste úplně první volební období, což bylo po volbách v roce 92. Do roku 96 to vydržela 4 roky, ale pak v roce 96 přišel, tuším, že na konci roku 97, takzvaný sarajevský atentát. Ano. V roce 98 byly předčasné volby. Pak měli dlouhý půst až do toho roku, jestli se nepletu, tak byli v opozici až do toho roku 2010 a pak to zase skončilo předčasnýma volbama. Ano. Máte pravdu, na to první volební období. A jenom tady jako je možná dobré hovořit o dějinách a o těch věcech a o tom, co bylo, protože mě tuhle pobavil takový vtip, který mi přistal jako v e-mailu, kdy tam někdo konstatoval, že dnešní mladí vědí velmi dobře, jak se žilo za komunistů, ale už si nepamatuje, jak to bylo za ODS, za vlády ODS. ODS, ano. Ano, to je pěkný, ano. Je to pravda, protože když se na to podíváte, tak přesně to odpovídá, protože oni tím, jak jsou ideologicky zpracovaný, tak prostě mají ty vzpomínky na tu dávnou minulost, kterou nezažili, ale když si s něma budete povídat jako pamětník, tak vás budou opravovat, že to bylo jinak, že oni to přece vědí. Ale že by si pamatovali, co se dělo před 10-11 lety, tak to ani náhodou. Přesně, to je pravda. Když bych to měl takhle shrnout a pojmenovat, tak já se obávám, že toto je jistý druh politického Alzheimera. A na rozdíl od té choroby, která spíše postihuje starší ročníky, tak tímhle politickým Alzheimerem evidentně trpí ta mladší generace. Tak to je krásná myšlenka, to jsem slyšel poprvé od vás, budu si to pamatovat, je to opravdu dobré.
A je to tak, protože já jsem sám zažil, jak vím, že mě o minulém režimu poučovali lidi, kteří se narodili v roce 95-96, takže mě teda pobavili, protože já jsem stejně jako i pamětník a oba dva jsme pamětníci velmi, řekl bych, angažovaní v tom minulém režimu, teda myslím v opačném garde. Ale vrátíme se k té současné době. Řítí se tady na nás strašlivá tragédie, ten nový zelený úděl. To je přesně to, něco podobného, co musela řešit vláda Topolánka tou krizí plynovou zaviněnou Ukrajinou, když se to teda dávalo za vinu Ruské federaci. Teď tady máme šílenství, co se týče nárůstu, ohromného nárůstu cen energií, tedy elektriky a plynu. Pane Bašto, myslíte si, že tato současná vláda se o své občany, občany této republiky, bude nějakým způsobem starat práce za ně, aby v podstatě nedocházelo k tomu, že zálohy na elektřinu jsou u mnoha důchodců vyšší než celý jejich důchod? Než jejich důchod, ano. Ano. Jako nebude. Nebude se za své občany prát, jako když se na to podíváte, tak pan budoucí premiér Fiala se už nechal slyšet, že v takové věci, jako je ta kompenzace, se kterou přišla Babišova vláda, ano, ano, že se odstraní DPH, tak s tím on nesouhlasí, že ta pomoc musí být adresná a tak dál. A já bych trochu rozebral ten problém té energetické krize. Ano, prosím. Ono opravdu se ukazuje, že prostě je to důsledek té politiky EU, Evropské unie. Ano. Protože oni nejdřív přišli s tím, zrušili to, že energetiku měli pod svým vedením jednotlivé národní státy a ty se snažili jako o to, co má ten stát dělat, protože musí zajistit spolehlivé dodávky energie, která nebude drahá, aby to nenarušovalo nejenom život občanů, ale také ekonomiku, že jo? Protože s drahou energií krachuje spousta výrobních podniků, které jsou na té ceně té elektrické energie závislé a v momentě, kdy je ta energie drahá, tak oni prostě s tou výrobou musí končit, protože je nerentabilní. Oni nejprve prosadili, šli na to tak pěkně byrokraticky, takže prosadili to, že cena energie se nebude určovat dlouhodobými smlouvami, jako byly třeba smlouvy, které uzavíral hlavní dodavatel té východní části Evropské unie, té Ruská federace, protože Gazprom dává přednost tomu, přednost dlouhodobým smlouvám, ale že cena energie se bude určovat na burze. A když bylo energie dost a nebyly takové divoké nápady, jaké má třeba Německo se současným rušením jaderných a uhelných elektráren, tak ta energie mohla být krátkodobě levná, s čímž například spekulovali některé ty firmy, jako třeba Bohemia Energy. Ano. Ale ukazuje se, že prostě v momentě, kdy dojde k tomu, že ta energie je dražší, tak náhle ty nákupy, které jsou určovány cenou na burze, ty krátkodobé ceny, tak mohou být přímo z hlediska zejména pak občanů vražedné. Což zažíváme
právě teď. Ano, jo. Ano, ano. Do toho ještě vnesli několik jako dalších momentů, kdy například teď je to, to souvisí s tím plynovodem Severní potok 2, nebo jak jsou zvyklí říkat Nord Stream 2, tak tam na ten uvalila Evropská unie pravidlo, které tak prostě přes které se nedá jít, že v tom plynovodu musí být další nezávislý dodavatel a že vlastně z Ruska může jít jenom 50% plynu, který se do Evropy dopravuje. A on ten plynovod vede z Jamalu do Německa. Nikdo další se k tomu připojit nemůže, není tam možné zamíchat třeba norský plyn, že jo, který by padal v úvahu a tak dál. Takže to je další jako v momentě, kdyby třeba ty dodávky toho plynu, které by přišly z Ruské federace, tak by mohly snížit tu cenu toho plynu a elektrické energie na burze. To není. Další moment, který k tomu přispěl, bylo to, že celou dobu se Evropská unie spoléhala na to, zejména třeba naši sousedé Poláci, že sem bude dopravován skapalnělý plyn ze Spojených států a třeba z Kataru. No, ale došlo k tomu, že ten plyn potřebuje Asie, která je větší než Evropská unie a platí víc. Ano, a takže Američané i ten Katar jako jednak nemají kapacitu na to, aby zásobovali současně Evropu, se kterou měli nějaké dohody, a tu Asii. No a když už si mají vybrat, tak se samozřejmě vybírají ty, komu to dodávají, který více platí. Takže prostě se chovají tržně. No a protože se Američani chovají tržně, v Evropské unii jsou tupí byrokrati, no tak budeme přes zimu mrznout. No. To je jako jednoduché. Já si myslím, že tohle i do budoucna bude velmi užitečná lekce, protože jako nám začínají předvádět, že globalizace má svá rizika a že ta rizika globalizace mohou vlastně negovat ty výhody, které ta globalizace přináší. A jestli to přežijeme přes tu zimu ve zdraví, no tak si myslím, že na jaře nás a v příštím roce nás bude čekat velmi bouřlivé období, protože bude, jako nepovedeli se dosáhnout toho, aby ty energie přes tu zimu zlevněly, no tak se spousta domácností, spousta občanů dostane do neřešitelných dluhů a pak už nezbyde nic jiného, než prostě to jít vládě vysvětlit na ulici, že takhle to prostě nejde. A to není ještě všechno. Co říkáte na to, pane Bašto, že zároveň s tím, že nám tady hrozí nedostatek plynu, to znamená, že tady budeme mrznout zimně, tak Evropská unie vydala v rámci toho svého zeleného údělu nesmyslné nařízení, že bude zakazovat krbová kamna, krby a vůbec topení na dřevo. To znamená, a na uhlí, že se zruší a zakážou uhelné kotle. Tak mi vysvětlete, nebude plyn, nebude elektřina, respektive bude toho málo a bude to tak drahé, že to ty lidi neuplatějí, nebudou se smět topit uhlím a dřevem, tak to ty lidi mají v zimě zmrznout? Nebo jak si to představujou? Já mám pocit, že prostě oni sami budou v teple, takže to, že by někdo mohl zmrznout, je ani nenapadne.
oni prostě budou mít ten dojem, že přece jsou obnovitelné zdroje energie, jenom zapomínají na to, že obnovitelné zdroje energie většinou přes zimu vůbec nefungují. Nefungují přesně. Protože jsou to občasné zdroje energie, ano. Nikoli obnovitelné. Ano. Ještě mi řekněte jednu věc. Proč my nemůžeme mít, no rozhodli lidé samozřejmě, ale já jsem musel obdivovat Viktora Orbána, který tohleto už předstihem věděl, a tak si s Gazpromem, konkrétně s Vladimírem Putinem, dohodl, že budou Maďarsku Rusové dodávat plyn přímo, to znamená nikoli přes, jako nám přes Německo, ale přímo a za ceny, které se spolu dohodnou. A protože Vladimír Putin chce pomoci Evropě, tak už vyhlásil, že by Gazprom byl ochoten dávat o 60% víc plynu pod podmínkou, že ten plyn Evropa zdraží na přijatelnou úroveň jako pro lidi. Vysvětlete mi, proč to nemůžeme udělat my, když jestli mě paměť nemýlí, tak ten plynovod vede i přes nás. No, ale je to ten plynovod, který přes Ukrajinu. Přes Ukrajinu a Slovensko. A hlavně tam je problémem tak trochu ta Ukrajina, a kvůli které se mimo jiné také blokuje ten severní proud 2, že jo? A jako tohle je prostě takové jako typické selhání těch byrokratických struktur, které prostě myslí jenom ideologicky. Oni nevidí lidi. Oni vidí jenom ten kysličník uhličitý. Teďko probíhá ten summit v Glasgow a tam prostě slyšíte, jako kdyby kysličník uhličitý byl jedovatý plyn na úrovni peritu. A jako zcela zapomínají na to, že uhlík je základní stavební kámen každého života, každého živého organismu. A ať už se to týká rostlin nebo živočichů. A oni prostě, jako podle mého názoru, prostě tam jsou lidi, kteří jako ty politici, kteří se tam sešli, prostě zešíleli. Tohle to by si asi zasloužilo jako rozbor psychiatra a dalších lidí, dalších vědců, kteří by si všímali takovéhleho de facto sebevražedného chování. Ono taky v podstatě podle mého názoru celý ten kysličník uhličitý je zástupný problém. Oni zkrátka potřebují naplnit tu doktrínu, aby zadupali obyvatelstvo Evropy do země a nahradili ho někdy. Nahradili ho jiným, podle Kalergiho, a tím pádem oni dělají všechno pro to, aby se to podařilo. Ale zeptám se vás, pane Bašto, jak dlouho si to český národ nechá líbit. Já teda jsem skeptický, když vidím výsledky voleb. Teď toto všechno podporují ty strany, které vyhrály volby. To ti lidé chtějí mrznout. To ti lidé chtějí mít. No, on, jako víte, ti lidé, kteří volili tyhle dvě koalice, nebo teď tu pětikoaliční vládu, nebo za první republiky, se vlastně těmhle vládám, ve kterých nebyla levice, kde nebyla třeba sociální demokracie nebo národní socialisti, což se taky stalo, tak se říkalo panská koalice. No a jako a vždycky, když se zvolila panská koalice, přišla nějaká krize. To je je to takový zvláštní fenomén v české historii, v české politice, že prostě když hrozí nějaká krize, tak
se zvolí pravicová panská koalice, která ji, jak třeba předvedli po tom roce 2008 a jak předvedl zejména pak Kalousek jako ministr financí, tak tu krizi ještě prohloubí a prodlouží. Takže jako tady opravdu platí to, že si potřebují na vlastní kůži všichni oskoušet, že jako někdy bývají sliby chyby a člověk nemá podléhat nějakým takovým hezkým úsměvům, slovům a další. Vždyť se podívejte na to, že celou dobu ta opozice, která dneska teda bude vládnoucí koalicí, pokřikovala, že za nich, a mají to na všech, měli to na všech předvolebních plakátech, že za nich žádné lockdowny nebudou. Ano, ano. Se podívejte, o čem mluví pan budoucí minister zdravotnictví Válek. Ano. O čem mluví všichni. A nejenom to, oni to chtějí udělat mnohem, mnohem hůř, než to dělali tato vláda, protože oni chtějí neočkované seniory v podstatě zamknout doma a nepustit je, podobně jako to je třeba, já nevím, někde jinde, myslím, že v Rakousku nebo kde, nebo v Itálii, tak nepustit je jenom pro základní potraviny. Ale to je přece prostě nesmysl. Prostě jim dát domácí vězení. Vězení, ano, ano, ano. A ještě jim budou muset být seniori vděční, že jim nechají v tom domácím vězení umřít hlady. Ale tohle je přesně ten moment, protože když bych se podíval na Babišovu vládu, tak ta taky šla na ruku těm velkým firmám, protože jako tady nejde ani tolik u toho očkování, nejde ani tolik o tu ochranu zdraví, jako o ten kšeft. Ano, ano. Protože prostě ty vakcíny se vyrobily a je třeba prodat. A tak ta předchozí vláda nebyla tak natěšená na tu moc, nebyla tak natěšená na ty různé benefity, které mohou vyplývat z toho, že se jim podaří prodat víc těch očkovacích látek než těm předchozím. No a tak tahle už si nebere žádné servítky a prostě do toho, aby co nám řeknou, že teda tady se má dát tolik a tolik vakcín, máme za ně zaplatit tolik a tolik a nikdo se s náma nebaví, jestli to chceme nebo nechceme, nebo jestli na to máme peníze či nikoli. Jako nakonec ten stav, který může nastat, bude i to, že nejenom, že nás donutí se očkovat, ale ještě nás donutí, aby jsme si to zaplatili. Podobně jako ty testy. Na druhou stranu je naprosto nelogické. Já jsem se schválně ptal jednoho lékaře, který teda mimochodem není covid sektář, jo? Protože ti lidé, kteří jsou agresivní očkovači, tak to ne, ale ptal jsem se ho, proč se očkuje Pfizerem a Johnsonem, Modernou, aby se získaly protilátky. A proč, moje další otázka, proč neuznává tato vláda laboratorní výsledky těch, kteří covid prodělali a mají přirozené protilátky ve vysoké míře s delší trvanlivostí než po Pfizeru, proč neuznává tyto laboratorně certifikovanými laboratořemi tyto papíry, tyto výsledky? Odpověď, protože by neprodávali, takže budou ano, nutit. Ano, ta prostě odpověď je, sledujte stopu peněz. Ano, ano. A jenom ještě k těm protilátkám. Tady, jako jsme oba stejně starý, takže si pamatujeme, že když jsme se narodili, tak jedno
z prvních očkování, které jsme dostávali ještě jako novorozenci, tak bylo očkování proti tuberkulóze. Ano, ano. A potom, jako později, když člověk dorůstal, tak mu nedávali další očkování, ale nejdřív šel na test, aby se zjistilo, jestli má protilátky nebo nemá protilátky. Pamatuju na to taky. A teprve, když ty protilátky neměl, tak ho znovu očkovali. Pro boha, proč se tohle nedělá, když je to oskoušen, že jo, a tam se tenkrát povedlo prostě tu tuberkulózu vymítit, z té populace téměř vymítit. Ano, ano. Ta tuberkulóza se přivezla až po 90. roce a přivezli sem většinou ukrajinští dělníci, jak jsem se dočetl. Ano, ano. Jo, takže to jsou všechno nelogičnosti a není se, teda já osobně znám lidi, kteří byli dvakrát očkovaní a teď v současné době dostali covid znova. Už ho měli, nebo ne, neměl, ten můj známý ho neměl, ale nechal se, aby ho nedostal, tak se nechal očkovat dvěma dávkami, no a teďka dostal covid. Tak na co to očkování je, když to ten covid zase může dostat? A že to není tak nemocné? A proč teda je skoro téměř polovina, pane Bašto, očkovaných, plně očkovaných ve vážném stavu v nemocnicích, jak problesklo v mainstreamech? No, tohle jsou záležitosti, které si asi nejsme ani jeden odborníci, takže můžeme jenom poukazovat na některé podivnosti. Ano, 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 ano. Další, přejdeme k tomu, další věc. My jsme se už tady o tom bavili, že se na tuto novou vládu řídí řada problémů. A já vím, že prezident republiky stanovil první zasedání sněmovny na 8. to je pondělí, ale i tak mi to připadá, že tato nová skvadra jí to vůbec nevadí a že se do toho vládnutí nějak moc nehrne, až na pana Rakušana. Ten teda na tom to je úplně vidět, jak už se klepe na to, až ovládne ministerstvo vnitra. Ale ti ostatní, podívejte se, paní Richterová za Piráty, paní Pekarová, ty 4 roky nadávali na ministerstvo pro místní rozvoj, na ministerstvo práce a sociálních věcí. Ale teď sami se toho ministerstva neujmou, a radši se uklidějí do vedení sněmovny, což je za stejné peníze, ale bez odpovědnosti. No tak co si o těch političkách mám myslet? No to, co zrovna říkáte. To je docela jednoduché. No, já se musím přiznat, že mě velice pobavilo to, když Ivan Bartoš jako bude ministrem ministerstva pro místní rozvoj a oni ten název tak doplňají, takže to bude ministerstvo pro místní rozvoj a digitalizaci. Ano. A teď jsem se koukal na toho Macka, jak má takové ty glosy a v té dnešní glose ho napadlo dát dohromady tu novou zkratku toho ministerstva. Takže bude to MRRD. No a zkuste to vyslovit. No, takže jako, no ona čeština je kouzelná, ano. Tím, že jako je opravdu záludný jazyk. Že jo. Ano, ano. Další věc. Pane Bašto, vy sledujete i zahraniční události samozřejmě. Je zajímavé, že ten covid a volby a jejich výsledky a všechno tohleto okolo naprosto potlačili fakt, že i teď na podzim se sem hrnou tisíce a tisíce migrantů do Evropy a vůbec se nehovoří o tom, že Evropská komise
už zvažuje, jakým způsobem by je nadirigovala do svých kolonií, především na východě. To znamená i k nám. Vůbec se o tom v podstatě u nás v mainstreamu nepíše, politici o tom nehovoří. Není to nějaké podezřelé ticho kolem toho? Já z toho mám, abych se vám přiznal, strach, protože jsem se dozvěděl, že tady máme na 80 tisíc zahraničních i českých muslimů. I Češi, kteří konvertovali k islámu. Ano. A to už je sakra velké číslo, nemyslíte? Pořád je to pod 1%, takže jako, to bych ještě tak úplně vážně nebral, ale víte, ona ta Evropská unie má s těmi migranty nově docela problém, že jo, takový ideologický, protože migranti jsou vítáni, ale když jdou přes Bělorusko, tak se tam staví ploty a prostě a náhle je tam hranice, neprostupná hranice Schengenu. A teďko zkuste třeba do Polska nebo do těch pobaltských států poslat nějaké migranty, když tam zároveň je výjimečný podél hranic, výjimečný stav a jako téměř se tam střílí, že jo. Takže jako já bych tenhle problém prostě opravdu dozraje sám, protože jako je několik věcí, které mohou tu Evropskou unii rozložit, aby se rozpadla, že nebudeme muset mluvit o nějakém Czechzitu a něčem podobném, ale prostě dopadne jako dopad Sovětský svaz, v podstatě se samovolně rozloží, protože jako ideologie může nad zdravým rozumem vítězit jenom dočasně. A to je zelený úděl, že jo, který, jak se čím dál tím víc ukazuje, tak aspoň v tom principu je cosi jako Mauf velký skok před, který byl v 60. roce a který skončil hladomorem a smrti asi 40 milionů lidí. Nás zatím bude čekat jenom teda energetická chudoba, Evropa přijde o svůj průmysl, protože kvůli nesmyslným nařízením a nesmyslné politice, tak buď ho zruší sama, anebo ho nasměruje do Asie, že jo. A protože bude dávat omezení třeba na dopravu, tak to bude to, co už teď zažíváme, že sice někde se to vyrobí, ale k nám se to nedostane, protože přece doprava znamená zase produkci kysličníku uhličitého, takže to nejde. A tak. A taky si všimněte, že třeba v Praze, která jde příkladem, tak už se docela začíná uvažovat o tom, že vlastně v tom vnitřním městě by nejezdili auta, ale vozilo se to na rikšách, na kole. Takže hodně, a to je pirátská Praha, že jo, která z nás prostě udělá zemi jako velkoměsto třetího světa. No, bude to ještě v tomhle ohledu zajímavé. Proto si říkám, že bude docela dobré nechat tuhle vládní koalici aspoň rok vládnout, protože pak všem dojde, že takhle to nejde. Já jsem zvědav, jak bude spolupracovat poslanci Hnutí ANO s SPD, protože se v podstatě ocitli na jedné lodi, oba dva jsou v opozici. Nevěřím tomu, že se po opozici něco podaří prosadit, protože tato skvadrata vůbec na nikoho nebude koukat a to bude válcovat, mají 108 poslanců a pojedou jak fretky, ty si odhlasují všechno a i když
opozice bude dělat psíkusy, ale myslíte si, že se nějakým způsobem spojí poslanci ANO s poslanci SPD, aby přece jenom, to je 92 poslanců, přece jenom to je určitá síla. Nestálo by... Ano, občas bude chybět nějaký ministr té druhé straně občas a tak dál. Takže samozřejmě, jako tohle jsou záležitosti, které se jako v té poslanecké sněmovně samozřejmě dají. Ta politika má svá pravidla a mám takový dojem, že budeme mít jako zhruba 2 roky na to, aby jsme to pak už zvrátili zcela. Já tak vycházím z toho, když jste se bavil o těch zkušenostech z toho zahraničí, tak mě docela zaujalo, když jsem se díval na takový první záblesk, že jo, toho, jak se můžou věci měnit ve Spojených státech, kdy došlo k volbám 2 guvernérů a v tom jednom případě to bylo právě ve Virginii, kde demokratický guvernér, který měl s velkou převahou zvítězit, tak prohrál. V tom druhém státě, myslím, že v Minnesotě nebo kde, ten prošel, ačkoliv ho tam přijel podpořit i prezident Biden, tak prošel velmi těsně. A všichni, nejenom novináři, ale i ti politici, vzpomínají na rok 2009, kdy jako demokraté přišli o guvernéra ve Virginii a v následujícím roce asi o 50 senátorů, kde byly senátní volby, tak vlastně zažili obrovský debakl v Senátu. Ano. A bojí se toho teď. Tak já si myslím, že jako nás čekají. Tady je výhoda v tom, že každou chvíli máte nějaké volby, takže nás bude čekat ten super zase volební rok 23 a jako tak bych i tu činnost té opozice směřoval k tomu, že jako je více než pravděpodobné, že budou tahle skvadra těch 5 stran nedovládne celé období. Já jsem taky už tady na rádiu říkal, že jim dávám rok maximálně 2, ale ono se ukáže, vy jste hovořil o Praze, protože Praha je výkladní skříň pirátstva a je to tragédie, co dělají v Praze, tak oni už v příštím roce, tedy v roce 22 na podzim, budou komunální volby. Nebudou k volby taky v Praze? Aby se ukázalo, jak na tom piráti budou? No, jako samozřejmě, proto taky říkám, že volby tady jsou jako v podstatě téměř každý rok. Ano. Takže tam jsem zvědavý, jak ty piráti dopadnou v Praze, protože to je tragédie. No tak ono tam v té Praze je takových pofiderních spolků víc, ještě ta Praha sobě, tam jsou ty bratři Čižinští, to je taky takový spolek. No uvidíme, ale další věc by mě takhle zajímala, když jste říkal o tom rozpadnout, nemůže se stát, letos v zimě, pane Bašto, že budou lidé v Evropské unii mrznout. Tím, jak budou lidé mrznout a nebudou uplatit moc ty energie, protože to se netýká jenom České republiky, to se týká celé Evropské unie, nebudou se jednotlivé státy bouřit, nebudou nakonec
toto období zimní nemůže být rozhodující na ten vnitřní rozkol a rozpad Evropské unie? Jedna zima na to stačit nebude, ale po druhé zimě už by to být mohlo. Protože ono záleží, jaká ta zima bude. Tak, tak. A to je jako tady spíš půjde o to, jak se k té krizi postaví ta nová vláda. A v tomhle případě, jako když se dívám do té historie, tak jsem skeptický. Prostě ty panské koalice, to znamená ty vlády bez účasti levice, v československé a v české historii, vždycky vedly k tomu, že ta krize byla daleko horší, než být mohla. Ano. A trvala díl, než trvat měla. Yeah. To se stalo jak při té velké hospodářské krizi, že jo, v 30. letech, kdy u nás trvala ještě ve 33. nebo byla skoro nejhorší, přestože všude jinde už se ta ekonomika zotavovala. A to samé nám předvedli, když byla krize v roce 2008, kdy úsporná opatření nejlepšího ministra financí na světě vedla k tomu, že nás ta krize zasáhla déle a dvojnásob. Jo, a takže jako tenhle scénář je docela pravděpodobný, protože už podle toho, jak se holedbají teď, protože oni mají jeden jediný recept, to jsou restrikce. A zapomínají na to, že zaprvé jako tím to nemusí být to nejlepší řešení, a za druhé, že tím nesmírně proti sobě postaví ty, kterých se ty restrikce dotknou. Protože zase v povahách těchto panských koalic je, že přenášejí, že prostě jednají tak, jak to říkal ten islandský prezident, že hold jako zisky se privatizují a ty prohry se rozložejí na všechny ostatní lidi. Že jo. Takže oni budou mít tuhle tendenci snažit se, aby jako tou krizí neutrpěly nadnárodní firmy, ale vůbec se nebude zajímat, co to udělá s našimi občany. Ale o tom je třeba mluvit a to, o tom budeme mluvit v tom parlamentu, v poslanecké sněmovně. Přesně, přesně tak. A myslíte si, že se ta krize obrátí nebo že zaručí? Já se bojím zimy, abych se vám přiznal. Já jsem člověk starší, který má rád teplo a jsme důchodci. To znamená, že ty naše finanční možnosti jsou omezené. A já se bojím toho mrznutí. Moje otázka, myslíte si, že tato zima, když ti lidé nebudou mít tolik peněz na to topení, a to ani ti bohatí, protože to bude stát víc, že by to mohlo změnit myšlení lidí? Já jsem pořád neuvěřitelně vykolejený z toho, jak oni tyhleti lidé tleskali tomu, že vyhráli strany, které nás mají odvíst zkratkou do naprostého otroctví s tím, že dokonce uvažují o zrušení Benešových dekretů. Notabene, nebojíte se, že tato vláda zruší opravdu Benešovy dekrety? No tak nemá ústavní většinu, takže by to asi neprošlo. Zaplať pán Bůh. Ale já bych k tomu měl jako takový příměr. Možná to, čeho se bojíte, může mít ten efekt té studené sprchy. A někdy po té studené sprše se člověku rozsvítí.
kéž by se to stalo s českým národem, protože blíží se na 22. roce prezidentské volby a když vidím, co se tam chystá za kandidáty, tak mě jí má hrůza, protože tam není jediný kandidát, který by odpovídal vkusu vlastence. Bohužel. No, ano. Ano. Tam není a nevím, jestli se najde vůbec. No a co říkáte na snahy některých poslanců, především z ODS, ale i už o tom mluvil i Piráti někteří, Mareček Benda samozřejmě, že by se mělo uvažovat o změně zákona o volbě prezidenta, že se přímá volba neosvědčila, protože po dvakrát se konala přímá volba, po dvakrát zvítězil prezident, který neměl zvítězit. Ano. A to je, no tak tam z toho ten účel prostě kouká tak, že jako by to nemělo projít. Ale je to symptomatické, protože jako to vystihuje to jejich myšlení. Když se nám něco nelíbí, tak to zrušíme. Ano, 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 ano. No a jako já se jenom obávám, aby nakonec nedošli k závěru, že když se jim nelíbí levicoví nebo vlastenečtí voliči, tak je zrušejí. Ano, prostě. Když lid nevymění špatnou vládu, vláda vymění špatný lid. Tak. A to jsem nevymyslel já, to vymyslel někdo chytřejší, ale já teďka nevím kdo. Takže ne, tam to bylo spíš jako varování. Ano, ano. A zaznívá to, že bychom jako speciálně je to varování pro Evropskou unii, protože to jsem někde čet, že bychom se, že jako občané Evropy by se měli zbavit Evropské unie dřív, než se Evropská unie zbaví svých občanů tím, že je mění. Je to tak. Pane Bašto, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, zůstaňte připojen. My si pustíme písničky a vážení přátelé, můžete psát už teď na pana Baštu dotazy, připomínky na telefon 731 720 756 a ve 8:45 i volat. Takže teď si dáme 4 hodinky těch písniček. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, mám ještě dvě otázky. První otázka. Co říkáte, pane Bašto, na to, že letos u voleb propadlo téměř 20% hlasů, což je rozdíl od voleb u roce 2017, kdy propadlo 7% hlasů. Popravdě řečeno, v té době tehdy se do sněmovny dostali sice s odřenýma ušima, ale dostali se tam sociální demokracie a KSČM. Ty se teď tam nedostali. To bude druhá otázka, ale přesto takový propad hlasů, co na to říkáte? No, není to úplně tak neobvyklý. Já si pamatuju, že v roce 2010, myslím, byl ten propad 2006-2010 byl ten propad hlasu obdobně velký. Ale samozřejmě, že to souvisí mimo jiné také s tím rozhodnutím ústavního soudu. Protože v okamžiku, kdy de facto povolil koalice, které mohou získat ten vstup do sněmovny za méně procent. Že jo? Když kandidovali dvě strany v koalici, potřebovali dosáhnout 10%. Dnes jim stačí 8. A to znamená, že na každou stranu připadají jenom 4%. Ta trojkoalice, která by měla mít 15,
tak jim stačí 11. To znamená, že zase ten práh toho vstupu do sněmovny je pro tyhle účelové předvolební koalice vlastně snížen. A jestliže na to nereagovali politické strany, které se pohybovaly kolem těch 5%, když se na to podíváte, na ty předvolební odhady, které byly, jako co se týkalo těch menších stran, tak v podstatě kvalifikovanější než u těch velkých, tam se hrály nějaké hry, ano. Tak tam se seřadili kolem těch 5%, byla TOP 09, byly Starostové původně, byla sociální demokracie, byli komunisti a jako překvapení, ale přeci jenom jako to neměli, šli sice nahoru, ale neměli to jistý přísaha. A jistým způsobem ještě jako o něco méně tedy měla Trikolóra. Zatímco ty strany na pravici prostě tohle nebezpečí toho, že čemu by mohlo dojít, to pochopili a založili ty dvě koalice, tak strany na levici, ať už, nebo vlastenecké a levicové strany, do toho šly natvrdo sami. A to riziko se jim nevyplatilo. Tak a jsme u další otázky. A jako v tomhle případě navíc ještě museli brát v úvahu to, že na poslední chvíli přijde nějaký poslední předvolební podraz, že jo? Protože to je tady taková tradice. Můžeme vzpomenout Kubicovu zprávu. Ano, ano. Můžeme, jako je to úplně od samého začátku, od prvních voleb, kdy byl Bartončík. Ano, Bartončík. Pak to takhle pokračovalo dál. Takže jako by ty levicové strany prostě naříkat neměly, protože to je jejich chyba. Zachovali se méně inteligentně než ta topka Starostové, lidovci a piráti ne, protože piráti ty se kasali na to, že vyhrajou. Že jo. Ano, mimochodem taky ten scénář byl velmi podobný tomu, možná na tom dělali stejný lidi scénáři z těch prvních prezidentských voleb, kdy prostě celou dobu to vypadalo, že do druhého kola půjde Jan Fischer a Miloš Zeman. Ano. A nakonec na poslední chvíli podrazili Jana Fischera, dokonce jeho vlastní volební štáb a šel tam Karel Schwarzenberg. A tadyhle to bylo celou dobu. Celou dobu se útočilo na Piráty, aby pomalu mohla jít nahoru koalice Spolu. Ano. Nehledě na to, že my jsme oba dva byli v tom štábu a sledovali jsme to, že na poslední chvíli opět těsně před koncem doby, kdy se volilo, tak pořád byl na čele Andrej Babiš a najednou pár desetin je zvítězil koalice Spolu a zase to bylo na poslední chvíli, takže tam jsem měl velké podezření zase z manipulace. Nicméně se ukázalo, že i kdyby vyhrál Andrej Babiš, tak tu vládu dohromady tu 101 nedá, bohužel. No, ne, tam právě proto, že těch 20% hlasů propadlo. A já osobně si myslím, že teď je vlastně před SPD historický úkol, protože jako teď tam jsme zůstali sami z těch vlasteneckých a podobných stran a je to velká výzva a znamená to
se připravit dobře na komunální volby a snažit se v nich co nejlépe uspět. A s tím, že bych apeloval prostě na všechny, ty jejich hlasy propadly, ať se chovají racionálně. Jako protože je pravda, že ta pravidla, která byla nastavena na poslední chvíli, tak využili, pochopili a využili ty strany té panské koalice. Ale to neznamená, že bychom to v příštích volbách jako ten jejich postup neměli zopakovat. Ačkoliv, jestliže by se to povedlo alespoň částečně, tak věřím, že pak zase zasáhne ústavní soud a chvilku před volbama to změní tak, aby to, nám to neprošlo. Ano. Poslední otázka, než dáme posluchačům. Domníváte se, že sociální demokracie a KSČM budou po čtyřleté přestávce mít dostatek sil, schopnosti a erudice na to, aby se znovu vrátili do sněmovny? Já osobně o tom pochybuji u obou těchto stran. Co vy na to? Já taky. Přiznám se, že víte, tohle je taková věc, jsem dost starý na to, abych věřil na nějaká stará moudra. A říkávali, staří Římané měli takové usloví nomen omen. Prostě jméno určuje osud. Ano, já a jestliže se do čela KSČM postaví konečná, tak je to možná předpověď. Ano, já jsem to říkal taky. A navíc o paní Konečné se ví, že ona příliš moudrosti taky nepobrala. Zpočátku v Evropském parlamentu hlasovala proti České republice v rámci toho levicového směru UNGN a teprve, když začal zveřejňovat Ivan David, jak ty poslanci evropští hlasují, a vyšlo ve známost, že paní Konečná hlasuje proti zájmům českých občanů, tak asi dostala přes prsty. No a takže ona, a to mám právě od Ivana Davida, ona teďka dělá tak, že vždycky, když se hlasuje, tak kouká, jak hlasuje Ivan David a generál Blažko a podle toho zvedá ruku. To znamená, že v takových 80% ona jde proti vlastní koalici v Evropském parlamentu, ve kterém je. Takže ona hlasuje tak, jak hlasuje SPD, protože si nechce dovolit hlasovat proti lidem a asi se v tom příliš nevyzná. Takže já se... Ale jako já bych ji za to hlasování chválil. Ale to já jo, že chválil, jenom chci říct, že nemá vlastní názor. A ze začátku, když hlasovala podle sebe, hlasovala proti České republice, až teprve, když to bylo zveřejňované, tak teďka hlasuje pro Českou republiku, ale neorientuje se to a musí se vždycky opisovat od SPD. Ano. Takže asi takhle. No a, co se tak, a pokud jde o sociální demokracii, tak jako ta si své hrobaře vychovala sama. Ano, že jo, protože ti politici, kteří přivedli sociální demokracii mimo parlament, tak ve své drtivé většině byli původně mladí sociální demokraté. Ano, já vím, ano. Tak. Jo, a jako třeba pan Poche, že jo. Ale nejenom to, Sobotka, Hamáček a další. No, a další. Tak dám na otázky. Dobrý večer, vážení pánové. Měl bych otázku na vašeho hosta. Vím, že je chodící encyklopedie. Komu šly zisky z plzeňské škodovky za druhé světové války? Údajně z některých německých velkotováren plynuli do USA. A také snad proto škodovku neměli spojenci bombardovat. Děkuji za odpověď, Vašek z Jižní Moravy. A ještě vám gratuluje ke zvolení. Jo, děkuju.
Jenom k tomu, to byla jedna z věcí, která se po válce začala šetřit a pak toho ve Spojených státech nechali, protože ta spolupráce a to rozdělování zisku, právě který plynuli některým americkým firmám z Německa, tak dosahovalo takových rozměrů, že jako radši se v tom pak už nikdo nezačal vrtat. Takže jako tohle, jak je to přesně, jestli to bylo i se Škodovkou, to nevím, ale je to pravděpodobné. Já jsem dělal takový rozsáhlý cyklus druhá světová válka. Bylo to strašlivá práce a dostal jsem i k materiálům těmto. Právě o plzeňské Škodovce. Ona opravdu nebyla nikdy bombardovaná. Za prvé, protože plzeňská Škodovka před válkou byla akciovou společností, kde většinu akcií drželi američtí průmyslníci, kteří měli ještě fabriky v Americe. Zákonitě jim tam šli tudíž toho Německa skutečně docela velké peníze i za druhé války. Všechno to změnil košický vládní program. Ano. Jakmile byl vyhlášen košický vládní program, Američani začali bombardovat Škodovku, a protože ji chtěli zničit. Předtím totiž Němci vybudovali maketu a Američani schválně bombardovali tu maketu v polích, protože si nechtěli ničit vlastní majetek. Navíc my jsme potom po 48. roce museli vyplácet Američanům jejich zmařené investice z těch akciovek, co tady měli, a bylo to uhrazeno tím, že si u nás uloupli podstatnou část našeho zlatého pokladu. Takže tak to bylo. A jakmile se dozvěděli košický vládní program, že se budou velké firmy znárodňovat, tak to začali bombardovat a bombardovali i pražskou ČKD přeci. Takže je to tak. Jinak jeden z největších amerických koncernů, pane Bašto, který vydělával na druhé světové válce, téměř po celou dobu byl americký koncern Union Carbide, který je velmi nechvalně známý z té tragédie v Bhopalu. Ano, ano. Takže, tak jdeme na další otázku. A tam byli jako rodina Bushů, že? Ano, jo, ano. Právě ano, do tohohle taky zapletena. Ano, byla zapletena. Ta, oni tam byli taky velcí akcionáři, byli v tomhletom. Tak máme tady telefonát, tak já ho vezmu. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zde Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana hosta Baštu a blahopřeji mu k vítězství volebnímu. Já bych měl jeden dotaz, mající tři bodíky. Bělorusko a migranti. Jak se tam dostávají, jakého jsou původu a co tím vlastně Lukašenko sleduje? Nechce on si hrát na Erdogana? Děkuji za odpověď, děkuji za velice hezký pořad, přeji vám všechno nejlepší, hlavně zdravíčko vám, týmu Svobodného rádia a rodině Svobodného rádia. Ale učí se Pepek z Podolí. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže děkuji za dotaz. No, pokud jde o Alexandra Lukašenka, tak on jako vozí ty migranty z Iráku a tuším, že ještě z nějaké africké země. A vozí letadly do Minsku a pak jim jako víceméně naznačejí, kudy se dá překročit hranice jako do Lotyšska nebo Polska. Co tím sleduje, je docela jednoduché. On se víceméně Evropské unii mstí tímto způsobem za sankce, to je první moment. Ano. Druhý moment pak je,
že ukazuje v praxi ten dvojí metr, protože když stejní migranti z Afghánistánu, Iráku nebo Somálska půjdou přes Itálii, tak je tam budou vozit neziskovky, že jo, nebudou platit Lukašenkovi, nebo to budou mít, nebo mají tu dopravu zadarmo, to já nevím, ale takže budou vítanými hosty. Pokud to vezmou titíž lidé přes Bělorusko, tak jsou nepřátelé Evropy. A zacházejí s něma přesně podle těch tří tak zásad. Ta první z nich je, že jakmile překročí hranici, budou zadrženi, internováni a deportováni zpátky. Zatímco, když překročí hranici třeba na Sicílii nebo ve Španělsku, tak je budou opečovávat neziskovky až do jejich cílové stanice, což bude buď Německo nebo Švédsko. Ano. Takže a druhá otázka pak byla... Nevím, to byla jediná otázka. To byla, takže to je, kdo jsou ty lidi a proč to dělá Lukašenko. Jinak je ještě docela zajímavý ta zpráva z dneška, že jo, Lukašenko, jako běloruský prezident Lukašenko s ruským prezidentem Vladimírem Putinem obnovili svazový stát Rusko-Bělorusko. Takže ta akce, ta vlastně další barevná revoluce, která probíhala téměř rok, tak skončila přesně opakem toho, co původně chtěli. Místo, aby to Bělorusko zůstalo relativně nezávislé na Ruské federaci, tak se stalo součástí svazového státu. A tentokrát naplno. Já si myslím, že tak někdy na jaře bude mít nějakého nového prezidenta. Taky se domnívám, ano. Tak. Taky se domnívám, že na jaře nejpozději v létě. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, jen maličkost. Debata na Radiožurnálu. Řekli tam, ale musíme si uvědomit, že protilátky nejsou imunita. Jinak děkuji za tato vysílání, píše Emma. A co to teda je, pane Bašto, ty protilátky, když ne imunita? No, jako já jsem až doposud si myslel, že jako v podstatě se zjišťuje, jestli má člověk protilátky proti něčemu. Je teda pravda, že někdy ty protilátky, když se zjistí, tak je to indicie, že ten člověk to prodělal, ale většinou to bývá spojeno tak, že když má člověk dost protilátek, tak je imunní. Tam by se možná dalo debatovat o tom, jaká hladina těch protilátek musí být, aby vytvářela imunitu, ale imunitu nevytváří, jak se dovídáme, ani očkování. Takže o čem se to chtějí bavit? Přesně tak. A navíc Německo, anglický profesor, já si nepamatuju to jméno, měl vystoupení ve Svojeném království, kde tvrdil, že přirozená imunita je dlouhotrvající a nevyloučil, že celoživotní. On neřekl, že bude. On nevyloučil, že může být celoživotní. A faktem je, že jsou lidi, kteří prodělali COVID, to znamená mají přirozené protilátky, dostali se do prostředí plné COVIDu a oni neonemocnili. A to se prokázalo i na těch testech, i když ani ty testy nejsou průkazné, že? Ano, ano. Tak je to všechno jenom... Já se domnívám, pane Bašto. Tady jako u všech těchto vyjádření, která jsou, tak člověk si musí klást
tu základní otázku, zda jde o zdraví lidí anebo o peníze. A někdy prostě to podezření, že primární jsou zisky třeba Pfizeru nebo jiných podobných velkých farmaceutických firm, tak se přímo nabízí. Přesně tak. A já jsem taky zaslechl takový, nebo přečetl si názor, že zatímco zdravotnictví v minulém režimu se snažilo vyléčit nemocného, včetně teda těch farmatik, tak současné zdravotnictví se snaží toho nemocného udržet nemocného co nejdýl, aby co nejvíc spotřebovával léky a tím pádem Big Farmě vydělával těžké peníze. Ono to tak podle toho průběhu covidu vypadá. A ještě jednu zajímavou, pane Bašto, tohle to je velmi zajímavá informace, teď jsem si vzpomněl. 28. října 2020 bylo nově detekovaných 9368 pozitivně testovaných. 2021 týžden bylo 9248 testovaných. To znamená, že po téměř roce masivního očkování, kdy je proočkováno 60% národa, tak ta čísla neklesla. Jsou stejná plus minus nějaká desítka, jako byla ta loňská. A navíc minimálně 30%, ale jsou i nemocnice, kde to je přes 50%, jsou nemocní v nemocnějším ošetřování plně očkovaní. Ano. Takže ano. Stejný vývoj je třeba u našich sousedů v Německu, ano, že jo? Ano. Dokonce hůř než my je na tom, tuším Slovensko, ano. A tak dále. Nejvíce očkovaný evropský národ je Španělsko a tam ten nárůst je taky veliký, taky ohromný. Takže jak je vidět to očkování, ta vakcinace není vakcínou. Ta to ničemu nezabrání. Ono vlastně si řádí, jak chce. Ale jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele i pane Bašto. Panu Baštovi gratuluji k poslaneckému mandátu. Prosím o vyjádření. Jaký postoj zaujme SPD k paragrafu 77 jednacího řádu poslanecké sněmovny o zřízení poslaneckého klubu zvolenou stranou či hnutím nikoli v koalicí? Tento zákon je novela z roku 2006. Díky za odpověď, ptá se paní Marie. Vidíte, já jsem se na tohleto chtěl zeptat a zapomněl jsem na to. Protože podle tohoto paragrafu tam se uvádělo, že ti poslanci musí být zvoleni samostatně za politickou stranu, tam není ani slovo o koalici, takže de jure by směl mít poslanecký klub pouze hnutí ANO a SPD, protože ostatní strany nekandidovali samostatně. Tak a jako tam je, když bychom to dotáhli do konce, tak třeba při tom pondělním jednání by ty strany té vládní koalice ani nemohly navrhnout předsedu sněmovny. Ano. Protože jako nemají klub a podle tohoto paragrafu 77 a tím pádem by jako musel toho předsedu sněmovny navrhnout buď ANO nebo SPD. A ještě k tomu v tom roce 2000, to je jako docela zajímavá historická vsuvka taková, ano. Protože v tom roce 2006 tenhle paragraf do jednacího řádu dali zelení, tehdejší strana zelení. Bursíková. Která reagovala na to, že na kandidátce TOP 09 prošly asi tři nebo čtyři
Starostové a nezávislí, kteří prostě nekandidovali v koalici, ale jak mají tak jako ve zvyku, prostě tak se drápečkem přichytili na té straně, která zrovna vypadala, že půjde nahoru. Tenkrát to byla TOP 09, teď to udělali Pirátům. Že jo. A, takže kvůli tomu stanu, jako si tam prosadili tohle. Samozřejmě, že vládní koalice se buší do prsou, že tenhle výklad, tuším, že Marek Benda se taky vyjádřil, že tenhle výklad je příliš doslovný. Jako kdyby se u nás výklad zákonu nedělal formalisticky a doslovně. Takže kolem toho bude ještě spousta sporů. A přiznám se, že se docela těším na to, jak se k tomu vyjádří v tom závěru ústavní soud. A ještě jednu drobnost, na kterou jsem se taky díval. Když se projednávala ta poslední novela, která připouštěla tyhle koalice a další, a tak poslankyně SPD, paní Karla Maříková, navrhovala, aby tam bylo i koalice. A hlasama, mimo jiné hlasama tehdejší opozice, dnešní vládní koalice, to bylo zamítnuto. Takže oni hlasují. Jako kdybychom prostě postupovali přísně podle litery zákona a jednací řád poslanecké sněmovny je zákon, prostě nemají nárok navrhnout předsedu a nemají nárok na kluby. Já jsem zvědavý, jak to 8. bude vypadat. Já se potom budu muset zeptat. No. Tak, dáme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Pekarová se v rozhovoru pro Český rozhlas vyjádřila, že početnější vládu tvoří pro větší úspory. U nás se říká, to by němej neřek, kdyby mu hubu roztrhli. Jinými slovy, něco tak dementního by někdo jen tak nevypustil z huby. Myslíte si, že ještě nějací pitomci takovým prohlášením mohou věřit? PS, jsem velmi rád, že pan Bašta je ve sněmovně. Srdečně zdraví Jirka z Pardubic, váš volič. Děkuju. Ale no, jako já si myslím, že vyjádření paní Pekarové není třeba komentovat, je to vyjádření takového toho typu, že když jako to děláme my, tak to děláme z dobrých důvodů, kdyby to dělal někdo jiný, tak je to zločinec, který chce zničit český rozpočet. No. Jako, já si myslím, že na podobné řeči, na podobná vyjádření a na podobný způsob uvažování si minimálně na 1 nebo 2 roky budeme muset zvyknout. Ale já to znám ze své praxe, že s těmi lidmi se velmi takového ražení se velmi špatně jedná, protože oni logický argument nevemou, protože oni logicky uvažovat neumějí ani nechtějí. Tam převažují ta ideologická kliše. Ideologická kliše a v případě potřeby do toho naplno zapojí emoce. Ano, to taky. Takže když byste začal argumentovat, tak se dočkáte nějakého jako osočení ano, z něčeho. Ano. Tady ještě nám Michal Pírka dodával, že zisku USA za války z Německa lze podle všeho počítat i Opel. Byl to tažný kůň nacistických sil, který ale patřil pod General Motors. V Ženevě měli Britové a Američané misi, kde s Němci vyjednávali dividendy vzájemně a s Němci tyto vyjednávači hráli tenis a podobně. Byly mezi nimi nadstandardní vztahy. O tom se nemluví, ale existují o tom i dokumenty.
Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubic. Pane Jirko, pane Bašto, já jsem takový dokument jeden taky četl a opravdu oni se v té Ženevě scházeli i s těmi Brity a s Angličany a v podstatě oni jim tam ti britští agenti, kteří byli součástí týmu vyjednávacích těchto dividend a to, podsouvali pod Prahově, aby zaútočili na Sovětský svaz tehdy a dávali jim dokonce i jmenovité cíle. Takže... Jako, co já vím, tak právě to pod tím heslem sledujte stopu peněz, tak na tohle téma měl, tuším, že v Lidových novinách několik článků Jan Schneider, ve kterých to docela dobře rozebral. Stačí se na to pak podívat. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Bašto, co říkáte na snahu, neustálou snahu prezidenta republiky vyřadit z funkce? Dnes jsem četl, že jej sice převezli na normální pokoj, nicméně tam bylo uvedeno, že Hrad už s jeho návratem nepočítá. Tak co si o tom máme myslet? Píše posluchačka Jarmila. Tak já osobně si myslím, že výsledkem téhle záležitosti nebo vlastně svým způsobem toho neuvěřitelného politického hyenismu, který projevil Senát, zejména pak někteří senátoři a některé výbory Senátu, tak bude jako asi v budoucnu silný tlak na zrušení této instituce. No tak... Protože jinak prostě takovouhle ostudu, tak když to spojíme ještě s tím, jak ostře se zasadili o to, aby jejich platy nebyly zmrazeny, právě v situaci, kdy jako všichni občané České republiky budou mít evidentně finanční potíže kvůli tomu, že se zdražuje úplně všechno, protože tím, že se zdražují energie, tak se zdraží úplně všechno. To je jako naprosto logické, protože zdražení energie znamená zdražení dopravy, že jo? A teď se podívejte na to, jak rostou ceny potravin a jak nabíhá inflace a takovéhle věci. A oni do toho jako političní negramoti prostě vyjádří, že jako to, že by se jim měli zmrazit platy, tak je urážka těch politiků. Takže já si myslím, že to prostě skončí nějakou akcí za zrušení Senátu. A už by to bylo. Rád jí budu podporovat. No ale co říkáte na to, pane Vašto? Už mu můžu říkat, pane poslanče, že Senát udělal ohromnou sviňárnu. Minulá sněmovna neodsouhlasila senátní návrh na korespondenční hlasování. Sněmovna to neodsouhlasila, šlo to do Senátu. Senát měl schválně, teda měl to dát zpátky s tím svým původním návrhem, to znamená zařadit do volebního zákona. Ano. A sněmovna by ho přehlasovala záporně a byl by konec. Jenomže Senát schválně počkal. A já zatím vidím Kalouskovinu. Ať se na mě někdo zlobí nebo nezlobí, ale tohle je typický Miroslav Kalousek. Počkal, až skončí funkční období té minulé sněmovny a pak ten senátní návrh ratifikoval, odsouhlasil a předal k podpisu prezidentovi republiky s tím, že ta nová sněmovna ho neprojednávala, takže se už k tomu nemůže vyjadřovat. Ale... Já bych jako tam jenom upřesnil, je to korespondenční hlasování pro
české občany, krajany tedy s českým občanstvím v zahraničí. Takže jako se to týká pár desítek tisíc lidí maximálně. Ale přitom se tam dělali největší podvody. Jako, ale je to prostě ta salámová metoda, protože až budou probíhat takhle korespondenční volby ve světě, tak pak nám jako budou chtít prosadit tento zákon, tuto změnu volebního zákona, taky u nás. No a jako o regulérnosti korespondenčních voleb, jako by nám mohli hodně vyprávět Rakušani a třeba jako republikánští voliči ve Spojených státech. Co? Tak další dotaz. Tam je, a myslím, že teď taky němečtí voliči v Berlíně, protože jako tam se opakuje furt stejný moment, najednou vám z nějakého obvodu volebního přijde daleko víc korespondenčních hlasů, než je tam voličů. No a to říká... se stalo v Rakousku, to se stalo ve Spojených státech. Ve Spojených států, A to se, a naposled se to stalo v Berlíně. V Berlíně a tam dokonce ale hlasovali a bylo to uznáno, říká Zdeněk Hytra, který tam žije, i nezletilí Němci, kteří nesměli v těch parlamentních volbách hlasovat, posílali tam stejně hlasy a oni jim to uznali. Zkrátka, tam v těch korespondenčních hlasech se nejvíc dá podvádět. Je to tak. No. Je to tak. Tak mám tady další dotaz. Zdravím, pánové, skvělé vysílání. Gratuluju panu Baštovi ke zvolení. Ona, ta Pekáčová, je celkově amorální autorita. Údajně se 2 měsíce tahala s ultrasamcem Luciferim, takový krátký topácký románek. Každý o tom mlčí, manžel asi také, kraďou se zřejmě zavelel. Běda nám, běda, moc zdraví Petr z Prahy. Tak já nevím, já se o tyhle eskapády politiku jako nezajímám. Prostě takovýhle povídání vlastně do seriózního pořadu nepatří. Tohle jako je téma pro bulvár. Nicméně, tam, ať si v tom rozeberou. Jak chtějí, přesně tak. Já se o to ani nezajímám, protože jim říkám, mě to nezajímá, jestli kdo s kým, kočem, pro koho. Ale zajímavé je, že nám nějak utichla kauza Ferry, pane Vašto. A kauza Ferry, to byl přece jenom hlavní tahoun pro mladé z TOP 09. Paní Pekarová s ním sdílela kancelář, byli velcí kamarádi a teďka najednou ticho po pěšině. Když nebyl Ferry, proto bylo Spolu. Ano, to je naprosto logický. Jak říkám, jako reagují pružně a vědí, co chtějí, na rozdíl od celé řady těch jiných, jako třeba těch stran, které nakonec ve volbách propadly. A to mě jste evokuje k jedné otázce, pane Bašto. Na váš názor jsem zvědavý. Všechny ty takzvané vlastenecké strany, ty venší, tak všichni, kromě Trikolory, která o to nestála, protože s Trikolorou chtěli se spojovat SPD a Václav Klaus tehdy Tomia Okamuru velmi sprostým způsobem odmrštil s tím, že se nebude spojovat s nějakým japonským obchodníčkem. Jo, takže tam ta snaha se SPD byla. Ale proč všechny ty strany menší, takzvané vlastenecké, jak se označují, volali po spojování, to je té opozice, a chtěli ale, aby byli daní na
kandidátku SPD, ty jejich vůdci, na volitelná místa. To by udělal jenom blázen, když tam má své lidi. Ale vysvětlete mi, pane Bašto, co bránilo těmto malým stranám, aby se nespojili oni dohromady, výjima SPD? Proč to neudělali, když potom furt pořád to tak volali? Nakonec šla každá samostatně a nic? No tam to by bylo možná na takovou delší studii o egu těch lidí, kteří v tom vedení těch stran jsou. To je jako popravdě řečeno, já znám jenom jediný příklad z té naší moderní historie, kdy se něco podobného povedlo, protože když byly volby v 92. roce, tak tam vyhrála koalice vedená teda ODS-kou, že jo, vlastně to byly ty tři strany, ODS, ODA a Lidovci. Na levici pak jako kromě sociální nebo podle výsledků komunistů sociální demokracie pak byla ještě levice nějaká a tak. A jako byla celá řada levicových stran a Miloši Zemanovi, který se stal předsedou sociální demokracie, tak se během těch 4 let toho volebního období v podstatě povedlo dostat všechny tyhle šéfy předsedy těch stran na svoji stranu a na své kandidátky. Takže pak jsme tam jako ty, kteří byli v 92. zvoleni za jinou stranu, tak v 96. už byli na našich kandidátkách a uspěli. Jasně. Já si na to pamatuju taky moc dobře. Já jsem v 92. kandidoval taky mě tam nacpali a byl jsem prvním náhradníkem, ale nikdo neodešel, takže jsem se tam nedostal. Zaplať Bůh. Já jsem o to ani moc nestál. Takže máme 9. hodinu. Pane Bašto, nebudete to mít jednoduché, teď jako myslím celá SPD, protože budete určitě terči neustálých útoků a výpadů ze strany těch různých, a teďka říkám v úvozovkách, mudrců z té vládnoucí skvadry. Nicméně vám přeju, vám osobně i celé SPD, tedy všem 20 poslancům SPD, hodně pevné nervy, hodně sil a perte se za ten národ, i když to je velmi těžké teďka, tak jako to bylo v minulém období. Děkuji za váš čas. Já děkuji taky, jenom vás chci ubezpečit, že já jsem na to zvyklý, že jo. Já vždycky říkám, o mně píšou noviny více jak 50 let a furt stejně. No. Bez ohledu na režim. Takže a konec konců teď je to takový paradox, že jo, protože v téhle sněmovně jsem, tuším, jediný bývalý politický vězeň a jediný signatář charty. Ano, no, ano, takže, ano. Jako, já jsem opravdu na to zvyklej. Z těchto věcí nic nedělám. No tak to je jasný, zkušenosti celou k nezaplacení. Ano, tak, takže ještě jednou vám děkuji za váš čas a přeju hodně a hodně úspěchu, jo, a hlavně zdravíčko. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s nově zvoleným nebo staronově zvoleným poslancem
za SPD do sněmovny Jaroslavem Baštou. A já se s vámi pro dnešek loučím a zítra tady vysílá Zdeněk Chytra, takže my se uslyšíme až v neděli, kdy budu číst další pokračování skvělé knížky právě Jaroslava Bašty Zapomenuté vítězství a potom bude předposlední část amerických prezidentů. Ode mě je to vše, přeji